Klášterecká brankařka Lili Chmelařová se po jednodenním kempu výběru U15 v Praze dostala do nominace na turnaj European Girls Trophy a po skvělých výkonech jak ve zlatém kláštereckém týmu starších žáků, tak i v bronzovém ženském týmu extraligové Kadaně se zaslouženě může těšit na reprezentační atmosféru. Evropský turnaj se odehraje v Bratislavě od 21. do 26. dubna a ženský reprezentační tým U15 se postupně utká s týmy Francie, Polska a Německa. Do reprezentačního výběru U15 tentokrát však mužského se dostal také klášterecký odchovanec Josef Suchý, který v uplynulé sezóně hájil barvy Karlových Varů, extraliga 9. tříd, extraliga dorostu. Český výběr čeká od 18. do 21. dubna turnaj v rakouském Salzburku, kde postupně vyzve Slovensko, výběr Bavorska, týmy místní akademie a na závěr je ještě bude čekat boj o umístění. V sobotu 6. dubna se v belgickém Gentu konalo mistrovství Evropy v karate. Závodu se celkem zúčastnilo 467 závodníků z 21 zemí Evropy. Za karate klub Kadaň a Klášterec se nominovali tři nejlepší závodníci: Šárka Korytinová, Kristýna Tesařová a David Vyhnálek. Šéftrenér klubu Josef Patík posílil řady rozhodčích. David Vyhnálek se nominoval v kategorii junior 16 až 20 let v kata. Závodu se celkem zúčastnilo 51 závodníků z 20 zemí Evropy. David se umístil na třetím místě, kde na prvních dvou místech byli též čeští závodníci. Kristýna Tesařová v kata týmu senior získala stříbrnou medaili a v kumite týmu děvčata vybojovala místo třetí. Šárka Korytinová byla nominována v kategorii junior 16 až 20 let v kata. V této kategorii cvičilo úplně nejvíc závodnic, a to 59 ze 20 zemí Evropy. Zde Šárka byla nejmladší závodnicí a přesto se dokázala probojovat až na krásnou 9. příčku.